představa, to jsou sny. Jsem tady pár dní na dietě. Jenom pár dní. A jsem si všiml, že mám takový divný sny. Třeba až úplně jako... Tuhle se mi zdálo, že jsem někde, jak mají politikové, takový ty kecpultíky. A tam jsou nějaký posluchači a my tam stojíme s Tomiem Okamurou. A tak jako se shodujeme, tak krásně tam řečníme a pak spolu ještě jdeme na kafe, na nějaký chlebíček a já jsem zkonstatoval, že je to docela příjemný člověk, jo. Tak to byl jeden sen takový. Pak jsem byl někde v Thajsku s nějakou tou komunistickou poslankyní. Rozumíte, jako to už je závažnější takový. Tak jsem si říkal, já nevím, jestli do té zeleniny, čím oni to chemicky ošetřují, jestli těch pesticidů už tam není nějak moc, že z toho člověk takhle blbne, jo, protože jestli ještě mi, třeba dneska se mi zdálo, že sedím u počítače, že jsem ve svém bývalém zaměstnání s kolegyní, který by se tam všichni rádi zbavili, s takovou mega svinkou a s ní si ten vám vřele povídáme o tom, jak se něco řeší na počítači, úplně to už je naprosto absurdní představa, jo. Tak jestli se mi ještě začne zdát o Milošovi Zemanovi, tak s tou dietou končím a vracím se ke svíčkovým, protože tudy cesta, jako to už by bylo přes čáru, to už jako tudy už ne. Je samozřejmé, že při hubnutí nesmíme opomíjet ani pohybové aktivity. To prostě se vynechat nesmí. No a co teď v zimě? Pro nás, pro Lemply, je ideální kolo. Tak jsme tady skupinka takových cyklistů vzali kola a vyjeli jsme si do sněhu. Mimochodem je to teda šíleně báječný, jo? Jezdit na kole ve sněhu, to je úžasný. No a posilujeme svalstvo, posilujeme tu naší ochablou muskulaturu. Ještě si to navíc užijeme, uděláme si tady nějaký vohníček, tam si dáme, nebo oni si tam dají něco, já jsem na dietě, ale oni si dají nějaký busty, což fakt je teda jako úžasný, jako uzeniny, to je natloustnutí, je to úplně super. No a pojedeme dál, dneska jen takových 30 kiláčků, jenom taková lážo plážo ve sněhu, prostě úžasný. Takže při hubnutí neležet doma a pěkně dělat nějakou aktivitu poměrně okolo, aby se rozpumpovalo to srdíčko trošku. Tak, moji milí, zlatí, stříbrní, bronzoví a dřevění a bůhvíjací. Po té náročné jízdě na kole, ono totiž, když jedete ve sněhu na tom fatbikeu, tak ono to vydá zhruba za dvojnásobek, jako když jedete na normální kole na suchu. Takže my jsme si dali asi 25 nebo 30 kiláčků na těch sněžných kolech a to bylo jako zhruba 50 kilometrů na normální jízdě. No, 50 kiláčků je základ, to nic není. Ale přesto nám docela vyhládlo. Myslím, že jsme byli trošku takový, fyzicky jsme byli trošku, jsme vydali tu energii. A tak si můžu dovolit udělat dneska nějakou vydatnější večeři. Já teda moc vařit neumím, ale kamarád Petr Hůla, to je šéf HKO Křivoklátsko, tak mě naučil, on taky žije sám, tak mě naučil takovou dobrotu a já jsem si ji tak oblíbil, že jsem si ji dával skoro každý den. Teď od toho musím trošku ustoupit. Protože ona to není bůh ví jaká dieta, ale jsou to špagety s tuňákem, tam si do nich dáte tuňákovou konzervu a černé olivy. A já si na to dám ještě vajíčka, jako volský oko a taky to postrouhám trošku sýrem, ale aby to nebylo, ono to není bůh ví jaká dieta, ale zároveň to neurazí, není to úplně zase úplně tučné jídlo. A
Takže ten sýr, který tam na to kupuju, ten Aidám, tak je 30%, aby nebyl zbytečně tučný. No a tak to je to za chviličku, to je za 10 minut, je to připravené a člověk si to může, mně to vyjde, teda já jsem takový žrout, takže mně to vyjde na 2 porce, někomu by to možná vystačilo na 4, tak já si z toho udělám 2 porce, jedna bude na dnešek, druhá bude na zítřek a můžu si k tomu dopřát i tu skleničku červeného vína. Tak jdeme na to, jdeme vařit. Vítejte ve studiu Hlad. Hlad to je to, co při hubnutí nesmíme mít. Nemůžeme hubnout tím, že vyhladovíme, až nás budou rachitídy a rachitové a rachitky a rachiťata, nic takového. Nesmíme mít hlad. Když se začíná hubnout a hladoví se přitom, první, co ztrácíme, je svalová hmota. Ubýváme, to je přesně to, co ztrácet nechceme. Svalovou hmotu bychom asi rádi zachovali. To je mimo jiné také důvod, proč se při hubnutí musí sportovat. Nejenom hubneme, ale také trošku posilujeme. Protože on svalový metabolismus je výkonnější, to je lepší chemická továrna, než metabolismus tuků. Když tedy začneme třeba, dejme tomu, jezdit na kole, nebo běhat, nebo posilovat, tak část energie spalujeme, a tady nebudu vysvětlat, že je to komplikovaný proces, část té energie se přeměňuje na tvorbu svalové hmoty. A potom, když máme vedle sebe člověka, který váží 100 kg a druhý člověk, který také váží 100 kg, ale ten jeden je tlustý, tučný a ten druhý je svalovec, tak ten svalovec má výkonnější metabolismus, takže když potom oba si sednou a budou sní to stejné množství nebo budou konzumovat stejné druhy potravin, tak ten svalovec tomuto hubnutí nebo ta energie těch potravin se zpracuje lépe než u toho tlouštíka. Takže měli bychom být trošku svalnatí nebo aspoň na sobě zapracovat. A doporučuji takový malý kouzelný trik. To je zase z jiného soudku. Když sníme nějakou potravinu, tak ono chvíli trvá, než naběhne glukóza, to je tak, dejme tomu 20 minut, a potom se zase spotřebává. Potraviny, které mají vysoký glykemický index, tak ona ta glukóza naběhne rychle, a pak zase rychle spadne a dostaneme se do stavu hypoglykémie, která znamená, představuje pocit hladu. A to zase nechceme se najíst, abychom za hodinu měli zase hlad, takže k jídlu bychom se měli vybírat potraviny, které mají nízký glykemický index. To najdeme v těch tabulkách, které jsem vám doporučoval minule. A další věc je, že když tedy sníme to jídlo, tak zhruba po 20 minutách, kdy ta glukóza naběhne, tak máme pocit nasycení, i když ho sníme málo toho jídla. A to je to. Zkuste si dát takové doporučení do příštího blogísku. Zkuste si dát k jídlu, si dáte třeba normálně, dejme tomu svíčkovou, která je energetická bomba, tak si dejte. A normálně si dáte třeba svíčkovou ze 6 knedlíky a nějakou flákotou masa, tak si dejte půlku. Normálně si to rozdělte na půlku, sněste tu půlku a tu druhou odložte. A počkejte 20 minut. To je to kouzlo, to je ten trik. Po 20 minutách zjistíte, že už nemáte hlad, že jste normálně nasyceni a snědli jste přitom jenom půlku té energetické bomby. A takhle to dějte ze vším. Ten, kdo úspěšně hubne, tak jí několikrát denně malinkaté díly, malinkaté příděly jídla. To je podstata krabičkové diety, za kterou někteří blázni platí Mailand, že jo, šílené peníze, přitom si to můžete úplně krásně a zadarmo udělat doma sami. Dejte si takovouhle skývu chleba, za hodinu si dejte zase takovouhle skývu chleba, a tak to dělejte za další 2 hodiny, si dejte jeden rohlík a vlastně zjistíte, že za den jste snědli strašně málo a přesto nemáte pocit hladu. Tak to je úkol do příště. A tu večeři si musíme náležitě vychutnat. Doporučuji si to vzít pěkně k televizi a dívat se na nějaký kvalitní program. No, opravdu kvalitní. Teď třeba koukám na toho konferenciéra, on je krásně štíhlý, teda on si musí udržovat linii, takže pravděpodobně taky se stravuje zeleninou, ale tam má určitě nějak víc pesticidů a musí to být fakt hutný matroš. Kvalitní matroš, když ho tak poslouchám. Nejdřív to byla
úplně nejluxusnější Škoda Super, plný palby. No, dobrý. Já teď přepnu na jiný program a sním si tu dobrotu. Dobrou chuť. Na závěr dnešní hubnucí seance musím s radostí zkonstatovat, že za prvních 8 dní hubnutí jsem schodil 2 kg, ono to není nic významného, nicméně na tom grafu už se ta křivka začíná tak pěkně směrovat směrem dolů a to člověka potěší, povzbudí k dalšímu jaksi optimismu v tom hubnutí. A abych ještě vylepšil svůj design, tak jsem si zašel do okresního města, kde jsem navštívil místní holičství, kde jsem se chtěl nechat ostříhat, abych vypadal poněkud jaksi méně blbě. Tam byla postarší lazebnice, která se jala, tedy nejdřív jsem vzala nůžky a jala se mě stříhat, už to bylo jako dost podezřelé, jak mi tam jako se nemohla trefit na ty různý místa. Pak vzala mašinku a začala mě tam, vyrobila mi runway, tady takhle, jako když se poseká tráva na polním letišti, tak a začala na mě pracovat takovým způsobem, že jsem se nemohl bránit, jsem tam seděl pod tím pláštěm, tak to bylo opravdu velmi svérázné. Když mi pak začala česat ucho, tak jsem pochopil, že asi to nebude úplně richtig. No a nicméně nějak jsem to tam jako doskřehotal. Paní se jako odpotácela pro peněženku a já jsem jí dal dokonce i malý spropitný, aby si měla za co kupovat další osvěžení potom. No, takže s jarním sestřihem směle do dalšího hubnutí. K tomu držím palce. Thank you.